Hej, když nejíš, tak to moc čeká. A on se točí tak rychle. To by ti budou nějaký šouberkovat, co to dělá. Rozumíme si. A doufám, že jo, protože si je, to strašně hezký, že jo, hej, já to zkusím ještě nastartovat, vysunout, že třeba je to už vykáš, jo. Ty pampeličky myšlou se vysoký, a on to se kupaluje, víš to. Pěkám se tím motorovkou, ty vole. Sláko, ten motorovkou. No, to trochu trvá, víš to, ještě. Jo, teda ženská, víš. Díky. Bože. Krásná kousla. Jde báží, že jsme ten školejka. Jak jsme jí pošveníme, jo, kdo to podruž, jo? Tak jiná. Čekala, jak mi se obokovič košil. Díky. Koža se jmenuje, že jo, Zeman? Ose! Co to? No, to máš na dva prsty, ale to bude jako. Tak se, máš na dva prsty, jo, no, ale spáču. Vidíš, jo. Ale tak se nastartuj. Obrálo. A je to dlouhý, jo, jak si umíš o další. Tady jsi špatný. Počkej, když si myslíš, že jak budu čekat, tak převíňáte, jo. Mám popruhý, jo, prodělé. Neše. Máš co nějakého? Počkej, popruhý. A já mám někde v kašce, že mi dám víc. Chodím popruhý. Zapnu přesku, víc. Vidím tam ten převíňák, on docela musí být víc. Tak se vlážo, nastartujo. Ještě, to příliš ještě v duse, jo. Doufám si, co je? Jdem dál. Tak, pojď, já nějaký vemu. Hezký vemu. Když to ruší, ale vím, co děláš. Nejmožný. Musí občas zaskýnout a pak to někdy vzít, víš, a nejde to nějakým ruší, on to nemá motor nějaký 100 kW, že mi rozumíš, plášou. Ale dneska se to vysvětlím už, jo?